Dobrý den, jmenuji se Bohuslav Brož a pracuji pro společnost Megapixel. Nyní bych vám rád představil digitální fotoaparát Nikon Coolpix L19. Pojďme se tady podívat na některé součásti jeho balení. Takže součástí každé dodávky tohoto fotoaparátu by měly mít dva kusy tužkových baterií. Jedná se o baterie, nikoli v dobíjecí akumulátory, jsou formátu AA, tedy větší tužkové. Zde je potom řemínek na fotoaparát, USB kabel pro propojení s počítačem a samozřejmě neměl by chybět záruční list, záruka je v tomto případě po dobu 2 let. Software, stručný návod v tištěné podobě a podrobnější návod potom naleznete na tomto CDčku, tedy v digitální podobě. Nyní něco málo k samotnému fotoaparátu. Fotoaparát jako takový má 8 milionů obrazových bodů, 3,6x optický zoom, fotoaparát je stabilizován elektronicky v tomto případě. Zde vidíte ve přední části také blesk, který má řádový dosah 3,5 až 4 metry, tedy maximálního dosahu. V vrchní části vidíme klasické spouštěcí tlačítko, dominantně potom spoušť, je dvoufázová. A důležitá jsou tyto dvě tlačítka. Jedná se o přepínač mezi automatickými a scénickými režimy, potažmo potom videozáznam a samozřejmě tohleto tlačítko má solo funkci, to je pro režim prohlížení. Zůstává klasické kolíbkové ovládání zoomu, potom menu a joystickové tlačítko pro pohyb menu, potvrzování uprostřed standardně. Pokud není spuštěný režim menu, tyto tlačítka mají své základní funkce, která jsou nejčastěji používané a jsou vyvedeny tedy solo na fotoaparát. Poznamenal jsem při místním do spodní části fotoaparátu. Zde máme standardní čtvrtpalcový závit pro stativ. A zde se ukrývá otvor pro dva kusy baterií, potažmo akumulátorů a slot pro paměťovou kartu. V tomto případě používáme karty typu SD, po případě SDHC, tedy karty až do kapacity 32 GB. Tyto karty, ostatně jakokoliv jiné příslušenství, potom můžete zakoupit na www.megapixel.cz.